Přátelé, je ty druhá skupina byla početnější, byla tam i méně úmrtí, je nás tady opravdu hodně, jak vidíte. Měli jsme trenéra Michala Vávru. Michala Vávru jsem já osobně naposled viděl v roce 2000, myslím si, že 8 nebo 9 na Raspinavě, a od té doby se vůbec nezměnil. Pořád vypadá dobře a pořád hraje dobře. Jako druhý trenér tu byl taky nováček, ale nikoliv z těch, co navštívili kemp, ale nováček v řadách trenérů, a byl to Aleš Hlavačtěk. Já poprosím i Michala, pokud tu je. Jsem tady. Já tě slyším, výborně. Aleš, pojďte sem, abyste byli vidět jednak. Já vyzvu teda hlavního trenéra Michala, aby sdělil nějaké svůj emoci, svoje nějaké dojmy. Potěžká si tu lehkou fotku a vyjádřil, co cítí. Tak já bych chtěl poděkovat hlavně Kubovi za pozvání sem po nějaké době. A my už jsme tak nějak se rozloučili s tou druhou skupinou, tak já bych chtěl jenom popřát všem, abyste v té následující sezóně, v těch vašich mistrovských zápasech a turnajích prokázali tu výkonnost, a zase třeba, aby jsme se viděli příští rok někde na další akci. To jsme super úplně. Aleši, máš co dodat ještě? Byť jsi byl pouze pomocný, ale neznamená to nejhorší zároveň, jo? Děkuji. Přátelé, první věc, obrovský respekt Kubovi, že našel takovou odvahu a oslovil mě, abych se stal jedním z trenérů tady na jeho akademii stolního tenisu. Doufám, že to nebylo jenom proto, že jsme se spolu párkrát vyspali, jako v jedný posteli. No. A i na manželství jsme udělali všechno v pohodě. Respekt obrovský za tohleto. Strašně moc mu děkuju, protože stát se z toho hráče pak trenérem, tak je to obrovský rozdíl. Možná, že i takový olymp pro mě, a určitě obrovská výzva zas na sobě dál pracovat a třeba věřit, doufat, přát si, že se tady zase setkáme, a jedno si v jaký roli, jestli v roli trenéra nebo hráče, ale pro mě obrovské děkování vám všem a i Michalovi za to, že jsem se mohl učit od takového borce a že mě to zase posune trošku dál, takže díky moc a zase někdy se budu těšit, přátelé. Pokud to je druhá skupina, pojďte si s trenérama plácnout. Díky.